Petrovicích u Karviné vyvrcholil advent s vánočním koncertem v kostele svatého Martina. Poslední adventní neděli návštěvníkům udělal radost smíšený pěvecký sbor Chorus Ostrava, který vznikl v roce 2008. Přijeli jsme z Ostravy, působíme při ekonomické fakultě vlastně Vysoké školy báňské a sbor byl založen Lomírem Pivovarským, panem profesorem. Nyní je jeho uměleckou vedoucí magistra Petra Rašíková. Za dobu svého působení sbor vystupoval nejen v České republice, ale zúčastnil se také festivalů a soutěží v zahraničí. Pokud bychom byli konkrétní, sbor navštívil sousední země, jako je Polsko, Slovensko, Rakousko, ale vydal se také do vzdálenějších koutů, jako je Bosna a Hercegovina, Rusko, ale dokonce i Singapur. Naposledy letos v září jsme vyhráli dvě zlatá pásma v Rimini v Itálii. Sbor se pyšní několika ocenění, například od Unie českých pěveckých sborů. Získal třetí místo v kategorii folklorní tvorba a cenu Grand Prix za absolutní vítězství v soutěži. Sbor má více než 60 členů, tak ač jeho řady před Vánoci oslabila nemoc, i tak jeho vystoupení bylo bez chybičky. Nachystaný repertoár pro tuto akci skvěle zapadl do prostředí krásného kostela, ale i doby konání. Zazní tady dnes skladby barokní, zazní tady skladby ale také soudobých skladatelů a protože je čtvrtá adventní neděle, tak samozřejmě jsme pojali trošičku ten koncert i vánočně. Z koled je možno vyzdvihnout tyto oblíbené kousky. Z té vánoční tematiky asi Chtít, aby spal, možná i Dnes v Betlémě, to jsou takové krásné české koledy. A zazní tady dneska ale i ruština, cherubimská je ruská skladba. Zazní tady Pater Noster od úžasného skladatele Zdeňka Lukáše, českého, kterou od jeho tvorbu máme hrozně rádi a zpíváme ji velmi často. Vzhledem k počtu členů je místo pro variabilitu. Jsme hlavně sbor, ale dneska v některých písních zazní i solové party, některé sloky si střihne Marie Ondrušová, některé zaspívá třeba jenom určitý hlas, soprán, ale většinou se snažíme o normálně sborovou smíšenou tvorbu. V Petrovicích vystoupil sbor podruhé, poprvé však v kostele svatého Martina. Vstupné pro tento den bylo dobrovolné, protože i toto byl dárek od obce pro občany. Závěrečný potlesk ve stoji jen potvrdil kvality tohoto sboru, který do Petrovic na svých tónech přinesl kouzlo Vánoc. A tak všichni posluchači odcházeli krásně naladěni do svých domovů. Z Petrovic u Karviné Markéta Plačková.